Po blátivé, kamenité cestě klopítal vraný kůň. Z nozder mu vycházela pára. Vraníkova uvolněná podkova občas cinkla o kámen. Kůň byl spocený, měl brnění a v těžkém sedle se kymácel jezdec ledabile svírající úzdu. Za nimi se líně táhl uvázaný soumar. Kamický rytíř jede do sklepu, aby doplnil zásoby vína. Kamičtí rytíři podle historických pramenů jezdili na koních do velkých žernosek pro víno. Tak jsem to použil taky při psaní mé knihy Staletý vinař. V polovině roku, řekněme v červenci a v srpnu, prostě pokud réva doroste výšky drátěnky, tak se musí osečkovat, zakrátit, zalámat a hrozně krásně vyzrávaly, aby asimilovala ta listová plocha a všechno se dostalo do hroznu. Říká se, že nejnebezpečnější choroba je perenospora. Jsou to olejové skvrny na listech, ze spodu plíseň. Provedeno vylamování, takzvané zelené práce ve vinici, zálistky. Máte jako na rajčatech, vám rostou zálistky, tak rostou i na révě. Já jsem se narodil v roce 1966. Na Valašsku jsem prožil 14 let dětství. Když mi bylo 13, tak jsem se rozhodl, když přišli náboráři na vojenskou školu, z domova odejít ve 14 letech, hledat si něco, co by bylo k žití, co později mě postaví na vlastní nohy. Je to s podivem, že takhle mladý člověk uvažuje, ale to dětství bylo fajn. Až na to sociální klima v té rodině. Tatínek alkoholik, maminka cholerik, pak v vozovkách druhý táta, který na alkohol zemřel, že se udusil s vratkami. Si myslím, že u té armády to mělo smysl, že mě vytrhla armáda z těch spárů takové té nezdravé rodiny, kde jsem vyrůstal. A v 84. když jsem ukončil vojenskou školu, tak mi dali v 18 letech sloužit do Litoměřic. 28 let ve státní správě, no. Od 80. do roku 2008. Záhy jsem si založil rodinu, mám 3 děti s jednou ženou, byli jsme 24 let spolu, v současné době mám druhou ženu, která se mnou sdílí radosti i strasti podnikání ve vinařství a já si taky tu druhou ženu velmi za to vážím. Pojď se ke mně! Vždycky se vám trošku stýská po kraji, kde jste se narodil, kde jste vyrůstal, kde jste měl to dětství s babičkou, s dědou a s tou přírodou. Valašsko je krásný kus země. České středohoří nemůžu říct, že připomíná Valašsko, protože valašské kopce jsou takové oblé. A na druhou stranu má tady taky velkou řeku Labe, údolí krásná. Roste tady nejenom réva, meruňky, broskve, je tady úrodný kraj a mně se tady moc líbí. Thank you.
cukr na to zvysoká, ale víno má méně kyselin. Nejsou tak minerální, protože bylo sucho. Vždycky se najdou vinaři nějaké výmluvy, proč to víno neudělali dokonale úplně. Já to vidím vždycky optimisticky. Nepijano, nepijo, odatíhle nám škodu, napísat ty radšej vína, to je dobrá medicína. Jedinka pudol je, srdce má zabolí, klid na těba vzpomínám. Jedinka pudol je, srdce má zabolí, klid na těba vzpomínám. Vzpomínám na těba stále, na tě prekrásné chvíle. Keď jsme se lúbili, lásku si slúbili, děvčátko roztomilé. Uvolní se molekuly. Přičichnete. Přisajete vzduch a posoudíte, jestli je víno harmonické, jestli má nějakou kyselinu, což je typické pro severočeskou oblast. Jestli je tam zbytkový cukr, jestli je pěkné, jestli má kytku, a jak se říká, jestli má i nějakou dochuť, takzvaný ocas. Ubytovávám, řídím dělníky na vinohradu, vařím. Uvařit 120 porcí hus v průběhu 3 dnů v pohodě. Keř, babka, kra, hlava. Ten věčně osluněný vrásčitý kmen akátovým kolím pevně spojeným se zemí zalétá stlustlý výhonek života s hlubokými kořeny, s vlasy rozčepířenými kousek nad ní, které se zakracují vždy s příchodem jara. Přes léto kaneřník jen tak konečky oseká, aby keř dostal fazónu krasavce, na kterého je radost pohledět. Pár hrozdů nakonec vloží do vlasů sám Osiris, to, aby udělal vinaři radost a on si mohl později sluncem naplnit čbán. Úroda je průměrná odhadu tak 6 až 8 tisíc litrů. Mopr musí nechat naležet kvůli aromatickým látkám 3 až 6 hodin. My to necháme naležet 3 hodiny a po 3 hodinách naležení na slupkách se teprve začne lisovat. No a vylisovaná šťáva se později zakvasí, odkalí zakvasí a vznikne burčák a z burčáku bude krásné víno. Akorát opilost jsem nepožehnal, musíte hlídat sami. Pijte jako zvířátka, ty vědí, kdy mají dost. Já opravdu zleva!
vždy zodpovídám za to, co vytvořím. Nejenom za ten zisk, ale i za ty lidi, kteří u nás pracují, mají se dobře a chtějí u nás pracovat. Tak je to pro mě odměna toho, že ta firma pracuje dobře. A když ještě odchází zákazník spokojený, je to to maximum. A samozřejmě ruku v ruce s nějakým výdělkem, protože monetární systém světa je nemilosrdný.